Čau. Tak dneska to jdu dohrát. Je to naprosto jasný, rozhodl jsem se, že už jsem to hrál dostkrát. Takže to dohraju a bude klid. Takže já si vemu svýho. Tohle druhého vždycky nevím, koho si mám vzít, ale mohl bych si vzít tohle a někdy si třeba vzpomenu a využiju jeho lékárnu. Tak. Důležitý je nedělat blbosti, soustředit se na to a mít rychlý reakce. Tak jsem na to zvědavý. Jestli to tentokrát vyjde. Kdybych měl minulé o ty dva životy víc. Nebo o tři, nebo o kolik se mi tady zbytečně přišel. Tak bych to třeba dal, i když jsem se tam docela zasek. A taky by mě zajímalo, jestli dokážu dát tenhle ten první level na 100%. Protože vždycky mi tady nějaká blecha ujde. Moment, proč tady to? Můžu střílet za? Ale to je asi normální. Nic, tak já zkusím všechno zabít, všechno sebrat. Roztřel mi to, když se tady na to připravuju teprve. Tak, zkusím zabít úplně všechno, co se objeví i za mnou. Což se mohl možná minule vynechat. Já mám i ty jednoduchý střely přes celý obraz, já jsem myslel, že nemám. Jau, au. Tak asi ještě takhle projdu dolů a nahoru, abych si byl jistý. Tohle bude jediná zdržovačka a stejně to podle mě nebude na 100%. Tak nic tady není, tady bude určitě nějaká tajná chodba. Potom už se budu snažit to doběhnout sice opatrně, ale co nejrychlejš. No, aby se ještě někdo objevil. To bylo možná to poslední procento minule. Ale v prvním levelu už jsem prostě zraněný. Co to je? Tohle to. Pokud jsem to pochopil dobře, tak v návodu bylo napsané, že když tady to neodemknu, ten zlatý klíč, tak v dalším levelu, ale podle mě to nebude takhle, se má odevřít nějaký bonus. Tak jako, co byste mi řekli? Já nevím, co si sám mám říct. V prvním levelu vlezu do nějakého spawneru. Nechám se takhle přiblble přizabít. Teda mám ještě furt nadpoloviční životnost, což je ještě dobrý, no. Protože první level je hodnej. Už mám podpoloviční. Tak jako ale minule to bylo snad ještě horší. Já se ještě teda podívám dolů. A přesto jsem se dostal do posledního levelu. Stačilo, tady bych třeba mohl přeskočit, dostal tam 10 životů. Tak schválně si budu mít 100%. Level complete. 97. Tak já ani v prvním levelu, kde nic není, nedokážu najít všechno. Jde to tady nějak jako zjistit, co jsem minul? Nejde. Tady jenom, co jsem udělal. Co jsem sebral já a on. Nevím, no. Jestli to tady jde nějak zjistit. Asi ne. Ale to je jedno. To je vedlejší. Druhý level. Jdem na to. A teďka už musím... Tady budou asi žáby. Doufám, že tady ještě ne. Takže já musím být naprosto
soustředěný. Okamžitě všechny zabíjet. Opatrně na to jít. Já jsem to minul. Žádný taktizování s tím, že si něco vemu, nevemu a tam to se odevře, až když tohle, nic. Nezajímá mě, co se odevře. Stejně to nevím. To bylo těsný. Ten tam byla dost maskovaný. Ježiši, tady určitě už budou ty žáby, já je tak nesnáším. Kdybych na to měl aspoň lepší střely, jako myslím, že dvojitý a trojitý, tak... No jo, jsou tady. Tak mám aspoň lepší záběr. Mi skočí na hlavu a hned mě zabije určitě, protože já mám málo. A teď jsem tady zabil tohle, toho jsem se minule lék. Žáby parchanský skáčou i šikmo, objevují se tady z ničeho nic. To je úplně to nejhorší. Půjdu horem, minule jsem vůbec tudy nešel, mám takový pocit. No, co se mi to sebere? Škoda, že to v těch tajných chodbách nevím, co kde mám otevřít, aby jsem se někam dostal. To jich měl životů, upgradeů, všeho. Ještě, že je tady ten... Nemůže skákat šikmo takhle přes lávku. On jí zašláp, naštěstí, zase, jo, mu to skáče na hlavu, nic mu to nedělá. Tak. Nejde nic, jo. Nebude tak. Už jsou tady. No jo. Musím... Velmi opatrně. Jestli se mi objeví na hlavě, tak s tím nic neudělám. Ale dokud postupuju opatrně, tak aspoň je nějaká šance. Ale on tam stojí, čumí. Bych ho mohl odprásknout dynamitem, ale nebudu plejtvat. To něco bylo. Byla žába. Nejspíš jo. Dobře, toto, to nechci, seber to. Tak, aspoň k něčemu seš. Tudy jsem minule pravděpodobně nešel, protože jsem tady nechával různý klíče. Takže jsem tady nedošel nakonec, tady jsou myslím lékárny. No jo. Radši si to vemu, než mi to vyžere. Tak, žiju. Takže já se chvíli žiju, dostal jsem se zpátky do života. Můžu jít tou cestou zpátky. Když se mě snaží někdo překvapit, ale to má smůlu, protože pokud to není žába, tak mě to jen tak nepřekvapí, ale i tak. Jako známe to. Tady nic. Zase spavnovací žáby. Nejhorší věc, co se může stát. Radši budu střílet takhle, ano. Chtěla mě překvapit, ale nezadařilo se jí. Tady jsem jakž takž bezpečí trošku. Vyřešil to? Vyřešil. Tak. Tady co je, to zničím. Aby mě to potom neděsilo, kdybych náhodou šel kolem. Pojď hezky do rány, tak jsi hodná. Máme co je. Jo, já můžu jít vlastně tudy, tady něco bylo jenom na sebrání klíče. Jsem taky minule nesebral. Jsem tady taktizoval, tohle neseberu, nic neseberu. No, stejně jako nevím, že by mi to v něčem pomohlo. Stůj, nech se zabít, tak je hodnej. No a co teď? Neodevřelo se mi to tady, mám dojem, že ne. No, takže já musím ještě někam, já nevím kam. Zase zpátky. Já se nevím, kudy jsem přišel asi. Tudy ne. Jasně. Aj, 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 aj.
Zabij ho. Proč musím dělat všechno já? No, tak to uděláme, já aspoň budu mít body, že jo? No, tak už by to mělo být v pohodě. Snad teda. Ne, zase ještě žáby. Doufám, že v dalším levelu už nejsou. Tam bude nový nepřítel, ale žáby snad už ne. Sakra, já potřebuji ty větší střely dvojitý. Ten rozptyl. Tyhle, já už myslel, že jsem v bezpečí a ono mě to tady ještě chce zabíjet. No to jsem mohl nechat jemu, ale já jsem se tak bál, že mi to sežere a budu to potřebovat, že jsem mu to radši sežral. To jsem nikdy nestřílel, možná bych to mohl zničit. Tady to nikam nevede, takže já musím nahoru. Jo, tady jsem to udělal dynamitem. Ale je to úplně zbytečný, pravděpodobně, takže já to udělám po staru, normálně jak se to má dělat. Seberu tady klíče, když se mi spavne tenhle rychlej. Všechny tady pozabijím. Sakra, to nebylo dobrý, to nebylo dobrý. Fuj! No. Tak jediný rozdíl v tom byl, že... Nevím, proč tohle beru teda, co to tady dělá. Něco se někde odevřelo. Že kde? Že jo. Že člověk nedozví. Zase tady budu bloudit a zbytečně. Protože tady nic nebude. Hele. A tohle, tudy jsem přišel. Tady vím, že byla nějaká taková cesta, kde nebyl dodělaný ten. To je tohle, ale ta byla doleva. Nebyla dodělaná lávka. Možná je to dál, nebo možná nevím, co se udělalo. Ale to mě nezajímá. Mě nezajímají nějaký tajný chodby. Ale zajímá mě to dohrát. No, 93, jdeme dál. Takže já si vylepším skill. Potom samozřejmě toto, skill, toto. Jsem tam mohl vylepšit zbraň, sakra. Ale to jsem na to stejně určitě neměl. Tady je to furt stejný, že jo, takže skill, zbraň mu nebudu vylepšovat. Kým mu vylepším lékárnu. Skill nemůžu, takže musím koupit mozek, to se mi teda vůbec nechce. To se mi nechce. Ale vždycky tady přemýšlím, že mu nechci koupit mozek. Já nemůžu koupit nic. Jo, já jsem mu minule místo mozku koupil vlastně to, tady tu zbraň. A teď nejistý, už nemám, no nic. Nevadí. Takže jim opatrně, co tady je za nepřítelé, tady bude nějaký ten... Ježišmarja, jsou furt žáby. Musím být připravený rychle utíkat. Brouci. Tady půjdu spodem. Tady se vykašlu na ten vršek zase. Jestli to půjde teda. A to tady odprásknu, nebudu se tady zabíjet. Ježišmarja, já jsem to odprásknu takhle přímo jenom. Kam to hází? Nevím, kam to hází. Aha, už vím. Tady vymýšlím nějaký ptákoviny. Fuj. Ale jsem trošku zraněný. To mě zranili teď. Nebo co to mělo být? Nevím. Radši pokračuju. No, tady bude broukoviště. Rozbírej to, když už jsi tady, ať si aspoň k něčemu seš, zabij žáby, nebo si nech skočit na hlavu. Už jsem se řekl, že je to žába, on to byl on. Furt musím být ve střehu. Tohle můžu klidně zničit, protože všechno tady vyžeru. Vůbec nic mě nezajímá, teď on to tam všechno vyžere.
ale já tam potřebuji jít. Tak, mám plno. Stačí chvilka nepozornosti a mám nula, nebo jsem mrtvej, takže ono, že mám plno životnosti, neznamená zase úplně moc. Tak, všechno tady vyžeru, s ničím nebudu zkoušet taktizovat nějak. Tuhle lékárnu si zase prohlídnu jenom takhle. A jdu. Tyhle ty nestřílejí? Ani nevím. Tak, můžu pokračovat. Tady bude někde taková ta, jsem si myslel, nekonečná díra. Musím je zabít kousek dál, abych z nich dostával ty prachy. Zbírej to, ne? Aspoň. Jo, to je asi ono. No, jsem to měl ještě trošku. Trošku jsem to měl zabíjet a nechodit dál. Jakmile se beru ty klíče, tak ono to zmizí a už mi to nedává prachy. A když takhle furt zabijím, tak mi to prachy většinou dává, pokud nejsou ještě zalezlí úplně ve zdi. No, tady se taky někde objeví vždycky ta žába, která na mě vlítne. To je ona. Tak teď musím někam nahoru. Teď musím dolů doleva. Další žába. Jako, tohle nebylo chytrý, to bylo až úplně blbý, bych řekl. Tamhle se objevil klíč, tak já se ještě vemu. Tam je nějaká dobrutka, ale já ji nepotřebuju. Dobře, se cesta dolů, tak já si tam půjdu, ale já vím, že jsem tam minule šel s plnou životností a vyšel jsem skoro mrtvej. Tady se objevovali brouci nebo něco. A vůbec k ničemu mi to není sem chodit. Ještě něco napadlo. Mě napadlo se střelit nějaký tenhle sloup, který mi třeba otevře cestu. To jsem neskoušel. Zdá se, že to nepůjde. Jak můj nápad nevyšel, tak se budou ještě ty klíče, které nevím, čemu jsou. Tady je opravdu vidět, že potřebuji ty dvojitý střely. Tak ještě zkusím tady to prostřílet znovu, jestli to jde zničit třeba teď. Hele, ono to fakt jde zničit. Hele, já jsem se sem dostal. Zázrak! A klíče? Něco se ještě odevřelo? Já jsem se dostal do mojí tajný chodby, kam jsem se chtěl dostat celý život. No, takže jasně tady to vidíte. Ty sloupy nejdou zničit, až když vemu klíče. Tak najednou zničit jdou a člověk se tam dostane. Zázrak! To jsem teda nečekal, že se tam někdy dostanu. A teď ještě by mě zajímalo, co se tady odevřelo. To trošku bojím. Já vím, že jdu zpátky. Dobře, budu si myslet, že zpátky se nic neodevřelo. A nebo já se ještě tady podívám, protože třeba, když už jsem našel tuhle tajnou chodbu, třeba se tady něco taky odevřelo. A nic, protože za chvíli se mi to sem zavře a už se sem nedostanu. Může by to bylo takhle daleko, to je asi blbost. No, to tady nebude. Super, no a teďka jsem byl zrovna naživu, že jsem tu lékárnu nepotřeboval, ta vyléčí oba. Ale aspoň jsem dokázal se tam konečně dostat. Dobrý. Dokázal jsem se tam dostat a pak mě tady klepne tady ten úplně bezbraný nepřítel. Schodím klíče dolů, emosie a normálně pokračuju, jako jsem pokračoval vždycky, takže nevím teda. Co mi ty klíče odvírali?
Ne, žáby mi sem nedávejte, prosím vás. Ježíš, ještě mě spavnou na hlavu. To nestínu, nestínu. A to nestih. Broukro, kde se tady vzal? Tak. Tohle... No to bouchlo se samo, jo? Já jsem myslel, že jsem to vždycky sestřelil. No tak to tady to musím rychle. Radši to zabiju. Tak. Nebudu tady machrovati. Brouk blbej. Jsem se měl nechat radši trefit tou kouli. Ne, neměl. Já jsem radši vylíz tudy. Sestřelit to bezpečně. A pak tam normálně pokračovat v klidu a zabít brouka. Ale mám furt nad půl životnosti, takže dobrý. To se snad ještě vyléčím. Tohle brouka bych mohl zabít ale odsaď, jenže on zalez za obraz parchant. Co to je ta díra? Teď on tam vykukuje. Teď jsou ty většině otevřený děury, to se mi vůbec nelíbí. Žába se mi nelíbí ještě víc. A koule do hlavy. Myslím lékárnu. To zničím. Jdu zpátky. Tady ještě zůstane nějaký otvor otevřený. Toto... Žába. Já bych ji mohl zabít dynamitem, ale nebudu přece plejtvat na žábu dynamit. Teď se z toho začnou spavnovat. Tak, to sebereš. Tak, a tady jsou brouci. Hodně rychlý teda. Si teda nepamatuju. Ale si nepamatuju nic. Třeba se mi otevřely ty druhé dveře. Já chci ty druhé dveře ještě. Budu. Už nikdy nic nebudu potřebovat. Ne, jsou zavřený. Tady se otevřela cesta. Jsem se chtěl taky vždycky jít. Otevřely se druhé dveře. Oho. Co to znamená, že se dostanu do nějakého bonusu možná? Tady jsem ještě nikdy nebyl. Tady tím východem jsem nešel. 95, přesto jsem tam něco nechal. Ale tohle byl velký úspěch teda. Tak i když to nedohraju, tak jsem udělal něco novýho. Jo. A teď se objevím tady. A my musí upgrade. Hohoho, já jsem se sami vždycky chtěl dostat někudy horem. A ono to nejde. Já se tady musím objevit na začátku. Tak to jo. Tak se mi to líbí. Semhle jsem se už dostal někdy, ale už nevím jak. Prči, jsem hodil dva dynamity, to jsem vůbec nechtěl. Ten pakuň umřel. Je to možný. Tady. Doufám, že už tady nejsou žáby. Před nima mě docela chránil. Všechno mi zmizí před nosem. Střelím si tady do vodopádu, kdyby něco. Musím dávat bacha. Já jsem se připojil. To je tím, že jsem mu koupil mozek. On pak vymýšlí blbosti. Tak bude nějaký upgrade nebo něco. Na začátku ne, ale až potom. Jo, je tam. Já budu dělat jako, že tam nejdu. Já tam nejdu. Ten hajzl mi to vyžral. Ne. Život. On mi vyžral jenom peníze, tak to má jediný štěstí. Tak. Můžu pokračovat. Opatrně. Mám zlatý náboje, takže by měly padat rychle. Podle mě ty zlatý jsou prostě hodně účinný. A když potom mám dvojitý, ale ne zlatý, tak jsou míň účinný. I trojitý, i štyrkový, au.
Ježiš, já myslel, že když mám tady to všechno, takže jsem rovnou i nesmrtelný. No to... Bonus na 5 sekund a už jsem skoro mrtvej. Jenom kvůli tomu, že mi dali bonus. Vůbec jsem ho tady nepotřeboval, k ničemu. Tak si poradili sám. Tak teď opravdu potřebuju, ale... lékárnu. Nebude tady něco, co mě bude chtít zabít? Určitě bude. Já to vím, že jo. Tady se objeví zase. Tady budou nahoře ze dveřích, tam už jsem jednoho zabil, že tam jich moc nebude. To, že nelezeš, ještě jsem tady něco neudělal někde. Co to? Co to bylo? Kde jsi tady vzal? On se mi spavnul na hlavě a nebyl vidět. Dobrý. Žiju. Hlavně, že mi nic neudělal. Tam vlítnul, zašláp ho, tohle si vemu. Takže už mám dvojitý. Tentokrát neúčinný. No, tak. On je zabítělem. Takže teďka tam můžu jít. Se tady nic neodevře už? Ne. Ale tady se určitě odevře. Já mám nula a to mě zabije. To se mi nelíbí tohle vůbec. Ještě ke všemu jsou to brouci. Ale jsou nějaký hodný, takže je to dobrý, zdá se. Jo. Žijou. Proč mě to otočilo? Fuj. Já tady budu muset hodit... radši pro jistotu bombu. Chcíp. To je pako. Nic ho tady aktivně nezabíjí a on zebne. Jo, tady jsem vždycky zastřelil támhle tu věž. A teďka já ji schválně zkusím nezastřelit. No, protože zastřelí oni mě, no. Se asi můžu dočkat. Mě tak vyděsil, pane bože. Jdu. Já jsem ji asi zničit měl, protože nevím, jestli se k ní tady tudy už dostanu. Nezničím. Tohle nechci brát, ale já to vemu. Jde mě to stát? Ježišmarja, to jsem nechtěl. Tak. Už to můžu sejmout tady ručně, to nebo to všechno chcíplo. Mám takový dosah. Takže já si to tady vyberu. Ještě se podívám, jak to tady vypadá dole teda, s tou věží. Tady to vypadá, furt, že je to zazděný. A když do toho teďka střelím, tak mi prolítne nějaká střela. A rozbije to. Možná kdybych zničil tohle, tak se něco stane a bude to rozbít. Je možný všechno, ale já nebudu tady dělat ptákoviny. Protože pak mi budou chybět dynamity určitě. Ale tady zkusím to zabít tady z druhé strany, když to nepůjde, jak se zase ještě budu se vrátit. No. Se nebudu otáčet, protože tady je nebezpečný nepřítel, tak už není. Teďka opačit se, tady bude totiž něco k zastřelení. Ty šutry a já nesmím zastřelit ty, který nechci. Tohle brouka tam asi nechám. Dobrý. Nevím, jestli je tam dole upgrade nebo není. Je. A lékárna pro oba. Super. Takže žijeme.
Ale já musím teda se ještě vrátit, abych se sestřelil. Ale teď tady už mám nula těch věží. To je ne. Tak se podíváme, jak to tady dopadlo. Tady to dopadlo tak, že ono je to tam furt živý. A přitom já mám nula věží, tak jako rozumí tomu někdo. Teďka mi to na schvál nepůjde zničit, tak. No. Tak nevím, co jsem tady vyvedl. Zbývalo jich nula a ještě tam jedna byla, tu jsem zničil a stejně nic se nemůže dít. Něco jsem tím aktivoval. Ale do té tajné chodby stejně nevím furt, jak se dostat. To je škoda. Tady. Jste mi tady postavila nějaká cesta, ale já tam úplně nepotřebuju. No. Kdybych tudy tam prošel, tak tam neprojdu. Že je to nahoře. Já půjdu. Zase nahoru tady něco klepne. Všechno jsem tady doufám vystřílel, jo. No tak jdu do exitu, je vymalováno. Samozřejmě nebudu mít 100%, to nebudu mít nikdy, když jsem to neměl ani v prvním levelu. No, 79. Takže kde to jsme? V shopu. Tak já to mám zase lehký, že jo. Skill. Lekárničky, anebo že bych si koupil ten. Teďka je otázka, teď je právě dobrý koupit si tady ten, to vybavení, vylepšení zbraně. Protože když ho tam najdu, tak budu mít tohle a to, co jsem našel. Když si tohle nekoupím, tak tam budu mít jenom to, co jsem našel. Ale otázka je, když si tohle koupím, tam to najdu. A pak budu mít tady mít nový. Tak mi ho sem asi stejně nedá, že to bude úplně všechno na stejno, protože už jsem ho sebral. Takže ho kupovat nebudu. Koupím si tady toto, furt dokola. Jemu koupím. Jemu musím koupit to vylepšení, protože jinak nedostane skill. A jinak si bez skillu si nemůže koupit zdraví. Já do tomuhle musím kupovat ty zbraně tady. A ono to asi... No už na to nemám. Je to asi dobře, protože... Tohle mu nechám. Mohl bych mu koupit mozaik, ale mu bude šetřit radši. Tak jsem ve druhém světě. Bludiště. Tohle by mělo být celkem v pohodě. Ale nesmí se zase spěchat. To je furt stejný. Nesmí se spěchat. Musím být maximálně ve střehu a střílet jako blázen. Rychlá palba, to je to, co je potřeba. Tady musím rychle běžet a vzít si ten power up, než by mi ho vyžral. Jak už párkrát předved. Tak tady je ta šipka z kamenů. Dole se někdo objevil, já jsem ho moc dobře viděl, koutkem oka. Je šipka doprava, takže musím se toho dotknout a ono to... Já jsem měl plno, že jo? To jsem tam... No já se stejně asi vracet nebudu, uvidíme. To je kretén, on mi sebere život, no to je takový pako. No to jsem nežral. Jsem myslel, že když nebere ty život, když nebere klíče, takže nebere ani životy. A on mi klidně sebere život, mohl jsem mít pět. No to je pako. A minule jsem tady sestřelil dva. Nevím, jak se to mi to povedlo. Ty jo, on mi sebere život. No to není normální. Jsem nevěděl, že tam bude život, takže jsem tam ani neletěl. Kdybych to věděl, tak bych se na to připravil. A ještě jsem to sestřel úplně náhodou. Jsem na to ani nemířil. No, tak to už nešlo. Je taky spousta věcí se stane kvůli tomu. Právě, že když já střílím, tak nemůžu chodit. No, to je právě ten problém. A já jsem tamhle to minule taky nějak zabijel. No dobrý. Takže když já střelím a chci hned utíkat, tak on ještě chvíli čeká. A to byl právě teďka ten problém. Protože kdybych utekl tak, jak jsem chtěl, tak se mi nic nestalo a schytal to maximálně ten kolega.
No, sežer mi lékárnu. Ti život ti nestačí, jo. Já teď nevím, kam jdu. Když půjdu tudy, tak to bude zase slepý, že jo. Tudy vždycky, vím, že někudy jdu, jo. Tudy vždycky jdu a vždycky je to slepý. Já jsem radši nepůjdu. No, nebo mohl bych. Tam ale nemusím, tam totiž nic se neděje. Tak měl jsem jít tam, kam jsem chtěl. To znamená dolů. Klíče, ty tady něco odevřou, ale tam, myslím, že nalevo, ale já tam nepotřebuju, nebo... Potřebuju. Už asi dělám blbosti. Vůbec se nebojím a jdu tam. Hledá je rozbít. Použijeme dynamit. Mapu nepotřebuju. Tak tady někdo nahoře jaký chodil, takže musím dát bacha. Ježíš, to je tohleto. S tím štítem. No a štít vzít nemůže. Život, jo, klidně. Takže já to vemu. A rychle poběžím a musím poslouchat, kdy mi to dojde, že na to mám 5 sekund. Dobrý, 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 dobrý. Ty už jsem nestih. Prči, co ještě, že mě zachránil. No, já mám málo, já mám 0. To vůbec není dobrý. Někdo se mě asi dotknul. Ty potřebuji někde vzít nějakou životnost. Já se tady nebudu zdržovat. Já bych potřeboval doleva. A jdu někam doprava. Okay. Dvakrát dobrý. To ještě teda tady pro... šmejdím. Co bych šel tudy? Ne. No dobře, ale... Že bych se na to vykašlal, nebudu to tam zapínat. Stejně jich mám aktivovat 0 zase. Mám 0 věží aktivovat. A přitom tamhle... Já tam nejdu. Můžu se na to vyprdnout. Si půjdu tady hezky po svým. Úplně jasný, jak je někde takhle hladká zeď, že se tam objeví východy. Tamhle lékárnička, jenže já tam vlítnu a tam se objeví ty lítající šutry. To je mi naprosto jasný. Takže já se vám na to asi vykašlu, ještě on mi to ukradne. Že mi to ukradneš? Já to moc dobře vím. Nic jo. Ty vado, proč já mám vždycky pravdu? Můžete mi to vysvětlit? Hlavně, že jsem se vyléčil, to mi teda opravdu pomohlo. Teď už tam ale jdu a dodělám to. Jenom kvůli tomu, abych se vyléčil, jsem sem šel. A místo toho jsem chcípnul. To je kšeft. Nikdo neleze. Už leze. A teď se tady na nich pomstím. Exit. To je sice hezký. Ale že jsem s váma ještě hoši neskončil. Tak tady se vyléčím. Sežer si to, prosím tě. Žer. No dělej. Když mu to dávám, tak to nechce. Když tam vidí život, tak mě ho sežere. No teď už to chci. Tady zase něco by mělo udělat schody dolů. Tam se koukám, taky nedožiju. Hm.
Ještě něco se tady někde dělo. Tam jsem minule na tuhle střechu. Jsem vylez nebo nevylez? Práže nevylez, tam se nedá nikudy vlíst. No nevím, no tak tohle nebylo moc slavný. Jsou ty klíče zase. No jo. Mohl jsem mít 5 životů, mám 3. Jeden mi ukrát, jeden jsem úplně trapně, zbytečně zničil. Stačilo chvíli počkat i dál. Tam bych si sebral ty lékárny. No a nedá se nic dělat. Musím hrát s tím, co mám. Mi vysvětlete, jak to, že jsou tady teďka tyhle tornáda. Když minule v celé hře vůbec nikde nebyly. To jsem musel teda hledat tamhle tím druhým vchodem a pak už teda nevím. Vlastně seberu klíč, tak se tady objeví všude. Ještě, že ne mě na hlavě. Má jediný štěstí. Já ho nemůžu... Jo, on je pod tím. Aha. Počkat, já tam nemůžu jít. Tam jsou věci. To, že tam nejdu. Uha! On se to nehejbe. To... Štít. Dobře. Ale já ho nepotřebuju. Tady je to tak slabý, že ho nepotřebuju. Že on mě ohrožuje normálně, on je totiž rozbije. A mě to zastřelí, kdybych je rozstřelil já. Tak se mi nic nemůže stát. Se chvilkový štít. Kam jsem se to pro Bůh dostal? Jsem chtěl jít tam? A tady vypadá, že to taky někam vede. A já chci do C-čkovýho výstupu. Kam vede? Tady jsou nějaký klíče. Ježiš, já jsem pustil. Hele, já se dostanu. Tak to jo. Aspoň mám upgrade, no, když už ne život. A tohle už nikam vede to? Tak tohle zamknutýho jsem taky nikdy nepustil. Ježiš, zase. Zase je to tady. Já jsem to měl rozstřelit tamhle z dálky, protože teďka mě to portne někam, kam nechci určitě. Na začátek, no. No a na druhou stranu se tady zase nažeru. Takže nevím, co je lepší. Půjdu doleva. Mám 2 rány, je to tuhý. No, tady zase nevypadá, že by byl nějak rychle tuhej. Tak teďka bych to vzal. Zabil jsem ho? Nezabil, tak až teď. Teďka bych to vzal sem nahoru. Voholilo mi to hlavu. Řekl bych, že tudy se jít nemá, takže tady budou jenom bonusy. Ano, tady jsem na to koukal vlastně ze zhora. Tamhle je telefon. Tady peněz teda, už máme 800, takže každý 400. Dobrý. To je C-čko a sem já chci, jenže já jsem to chtěl i tam vyžrat, no a to teďka už nevyžeru. Ale jsem aspoň v C-čku, tam se mi minule líbilo. Už nevím proč, asi jsem tam něco dostal. Moc jsem toho nevyžral, vyzbíráno 64%, to není moc. Tak, když si doplním. Já bych si mohl koupit život. Za 500. Tady můžu si koupit upgrade zbraně. Ale můžu si taky koupit život. To jsem si ještě nikdy nekoupil. Já si ho asi koupím. Takže bych potřeboval tu životnost dost. Já si ho koupím. No, to jsou životy tamhle vlevo nahoře, 4.
co psali někde, že jsou to levely, že to je za ptákovinu. Tak, teď už si nic nekoupím, že jo? Maximálně tady nějakou životnost. Tak. Zbraň jsem si mohl vylepšit, ale... důležitější je podle mě život. A životnost, no. Takže, co tomuhle? Tomuhle koupím tu zbraň. Ježíš, já jsem úplně zapomněl zase minule, když jsem byl na pokraji smrti, když on má tu lékárnu, mohl jsem ji použít. Ach jo. Ne, tak já musím koupit, když mu koupím tohle, tak pak můžu koupit skill a pak můžu koupit jednu životnost větší. No. To se mu teda moc nevypatilo. Tyjo. On tady má upgradeů zbraní, protože žádný nežere, všechno beru. Bych potřeboval já? Taky bych potřeboval hrozně moc peněz na to. Jsem se vůbec nepodíval, v jakém levelu jsem. Jo, to je tohle. Jo, tady začínám tady na začátku. Tohle vždycky rozstřelím. A potom tam něco dostanu. Asi život. On mi ho sebere. A pak teprve pokračuju tam, kde bych se objevil normálně. Kam to střílí, pro boha? Ježišmarja, co byl nad náma? Zabil ho? No. Že ho to napadlo? To je nebezpečný chodit takhle nahoru dolů, tady je strašně krátká cesta. Nechoď tam. Já jsem ho měl nechat zabít, protože tady bude nějaký bonus, on mi to sežere. To radši odprásknu dynamitem. Tady to bude nebezpečný. Jsem čekal, že se objeví tady na tom prostranství, ale naštěstí ne. Život. Musel jsem to udělat takhle. 5 životů. A kdybych nedělal blbosti, tak jsem měl 7 životů. Ty 2 životy prostě mi tady budou chybět. No jenže teďka mě někdo trefí a je po mně. Moment. Dej mi tu lékárnu. Použít. Ha! No, tak se mi to líbí. Takhle jsem to měl dělat. Už zase žiju. To bych ho ale měl nechat taky občas tu speciálku, aby si vzal. On má jeden život, on stejně za chvíli vždycky chcípne, už mi to k ničemu nebude. Bože, ty tupče, teď jsou tam tak zaseklí, to by si mohl krásně zabít. Zapije, no konečně. Hurá. Tady z toho něco vyleze. Ne, tam vylezeme my. Tak, takže to bylo to C-čko a teďka začínám normálně, jako kdybych vlesl někam jinam. C-čko rovná se život. Tak se mi to líbí. Tak, 5 životů, mohl jsem mít 7, ale dobrý. Mohl jsem mít taky 0. Opatrně jdeme dál. Pojď sem, já ti potřebuji zabít, ne, aby si šel někam pryč, ten byl nějaký výdržnej. Jo, oni byli 2. Ještě lepší. Tohodle znám moc dobře. On šel nahoru? To jo, minul jsem za ním šel dolů, mám takový pocit. Takže musím sem, tady se mi něco objeví dozad, že jo, ne. Jenom se dostavil žebřík, až tady se to objeví. Vyřešil z toho? Vyřešil, ani ho nezranili. Se divím. A je, to už jsou ty chodící. Bojím, nič je. Chodící, ale... To je blbec, on do toho vlez. Ale málo rozprašující ještě. No, aspoň na to mám tady klid. Teďka si všechny životy můžu sebrat sám. A tak mi nikdo nepomůže. Zabij. Dobrý.
No, to je zajímavé, to dělo střílí jenom jedním směrem. Já jsem myslel vždycky, že střílí všema čtyřma směrama. Nevím proč teda. Tamhle vidím upgrade, který rozhodně chci. Měl bych trojitý střeličky. Telefon něco provede. No, tady začnou zase tyhle ty páry. Tohle to můžu zničit, dostanu klíč. Tím se odebřelo tohle. Teďka nevím. Asi jo. Tamhle ten upgrade zbraní, tak se mi to líbí. Trojáky. Proč to neveme? Já chci, aby si to vzal, aby měl ty lékárny. Vem si to. On to asi nemůže brát. Tak já nevím, kde on je bere. Že to máme společný, jo. Nebo když já mám plno, tak se plní i jemu. A já spíš bych řekl, že jsou asi na společný být nemůžu. No, tak nevím. Každopádně trochu mu to doplnilo. To je blbec, to je blbec. Tak už zase pomalá taktika vpřed. Kde se tam vzal? Myslím, že už je zavříno. Ale můžu rozbít. Kolik má životů? Nula. Tamhle je upgrade, tamhle je upgrade. Pojď sem, portni se sem. Tak a já si tam jdu. Bude moje smrt. Dobrý. Co do mě piflo, takže se tady vyléčím. Tak. Ještě tady něco bude, já to vím. Ale není jen tak. Tak. Dobrý. Žiju. 6 životů. Tyjo, mohl jsem jít 8. Jajajaj, on co tam nechá akorát zabíjet místo aspoň, aby střílel. Tady už nic, takže můžu pokračovat. No už jsem tady byl dlouho, takže by mohli dát exit, ne? Ne, tady jsou asi nějaký podstavce, tady se něco objeví. A jo. Upgrade, k tomu se dostanu, takže budu mít zlatý patrony. Teďka mám zlatý kulky. Tady se něco objeví. Jo, že se jich tady objeví 3 teda. To jsem nečekal úplně. Žádný bonus, jo, tohle. A nic. Ani žádná cesta. Dobře. Aha, klíče. Tak jdu tudy. Kdo uteče, ten vyhraje. Ne, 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 musím to načasovat teď. Dobrý. Takže se sem projdu. Je zajímavý, že v celé hře, teda aspoň co jsem se dostal. To je debil! To je opravdu dement. Já si to musím pamatovat, prostě kde jsou ty životy. Zase mi sebral život, úplně zbytečně. No, tak v celé hře je tady ten měnící most jednou. Aspoň nikde jinde jsem ho neviděl. Tyho, mohl jsem mít 9 životů. 9 životů jsem mohl mít. Nebo aspoň 7 jsem jich mohl mít teď. Života žrout. A úplně zbytečně, protože on tady akorát páchá sebevraždy. Pryč. Pryč. To byla jenom taková
A zkouška. No dobrý, no. No tohle je cesta dokola. Takže já musím jít tamhle dolů, tam je ten... A zatím mi nesebral žádný upgrade zbraní, no. To bych teda radši, aby mi sebral upgrade zbraní, než... Aby mi sebral životy, no. Dva životy mi sebral. No, to jsou velkovýbuchšováci. Já nevím, jestli má smysl si tohle brát, když máme oba plno. Těch speciálek. To je jedno, jim si dát bacha. Sakra, jsou nějaký rychlí. Kde se tam vzal ten vybušovák? Tak já jdu zase do C-čka. Tam myslím život nebude. Ale kdybych šel někam jinam, on by mi ho stejně sebral. Level 4, ale poslední level z tohohle světa. A tady jsou malí ohniví mužičci. Takže někam jdu. Počkat, tam byla cesta nahoru a tou mám nejdřív jít, protože tam jsou věci. On mě vyžere. Tak, všechno jsem vyžral já. No tak aspoň jednu věci pamatuju. Že život to není, no. Ale jako zase na druhou stranu. Upgrady si jen tak nevyčaruju zbraní, takže to je dobrý, že mě nekrade. Když to životy vlastně k ničemu nepotřebuju. Když neumřu, tak je nepotřebuju. Takže je vlastně nepotřebuju. Protože od teď už neumřu. Ježíš, skákající, střílející, žáby nový, víceúrovňový. Tady zkoušel na mě. Tady se zatím těch žab moc nemusím bát, až potom, až budu nahoře. Pak se musím bát. Ona je blbá ta žába, ona chodí po zemi. A jenom, nevím, když jsem já nahoře, tak jde nahoru. Přitom by si to mohla zkrátit takhle hezky přímo na mě a to by bylo hodně zlý. No, blbec, no. Takhle vyplejtval život, no. No, to je materiál. Já vím, že jsem mu asi měl koupit mozek, ale... Podle mě by to nepomohlo. No a teďka už se mám bát, protože teď jsem nahoře. A jakmile sem vlítnou žáby, tak je se mnou amen, když na mě dvě skočí. To je přesně ono, to je přesně ono. A ono, u nich je víc než dvě. Ještě ke všemu střílej. A to přežil, takže to nejhorší mám za sebou, ale ještě tady nějaký budou. Ale už jenom asi dvě, nebo jedna. To už by mělo být v pohodě. Nevím, co to bylo, ale umřelo to a dalo to jenom stříbrný peníz, takže to asi nebyla žába. Nevím, co dávají žáby. Jo, to byl tenhle páprdam, ale asi nejspíš, podle mě. Jo. Tak kde je ta žába? Čekám na ní, jsem na ní připravený. Nemůže mě vyděsit teďka. No nic. Nikde nic, to je ještě děsivější, než kdyby tady někdo byl. Já jsem ho nechtěl uživovat. Ne, tenhle level nemám rád, tady furt chodím sem tam všema dveřma. Furt se vracím na začátek. Tamhle nahoře něco je, to se mi vůbec nelíbí. Tohle se mi taky úplně nelíbí. Když se to objeví za mnou. Ale nemáte šanci, neumíte ani pořádně skočit na hlavu, tak to je potom, to je vaše jediná výhoda, skákání na hlavu. Jakmile vám někdo sebere, tak jste v háji. Jau. Tam je upgrade zbraně. Co tam ten blbec zase dělá? Pojď sem. Vůbec ani na to nekoukej, na tu zbraň. Jo. Tak to jo. Tady je žrádla.
jsem, žába mi skočila na hlavu, ale mě to nevadí, protože já si vemu takhle lékárničku. Tak. Jsem úplně v klidu. Normálně by mě to naštvalo, že žába skáče na hlavu, ale teďka jsem se naučil používat jeho lékárničku, jak mi to vůbec nevadí. Takže by měl být naživu, abych ji mohl používat. Že on nemá žádnou životnost. Já tu jeho speciálku asi nijak použít nemůžu. Můžu použít jenom na sebe, takže nevím. No. Nebo nějakým způsobem, nevím, jak se používá jeho. To asi má dělat on a on to asi nedělá, naštěstí teda. Teď tam zařve, to je mi naprosto jasný. Ještě jsou tam dvě, já to vím. Teď se tady něco objeví. Ne, to bylo ono. Ty žáby nahoře. Ok. Budu jim věřit. Blbec. A tohle to si bere životy, no. Kolik mám? 6? Mohl jsem jít 9. Třeba se k těm 9 ještě dopracuju, že jo? Radši ne, protože náhodou bych se dopracoval k 10 životům, ono by to ta hra s tím nepočítala, že někdo bude tak dobrý. Ještě by mi to spadlo. Ajajaj, tady budu muset udělat moji taktiku. To se mi ale vůbec nechce. To je nebezpečná moje taktika. Chcem hodit, jít. Tak. Hodit, jít. Tak. Nebezpečný, ale funguje to, když se to načasuje. Já čekal nějakou zradu. Tady mě minule klepla. Místo, aby se nechala takhle naklepat, tak vystřelila. To jsem nečekal. No, tak pojď. Myslel, že tam vlezu, nebo co? Ani nestíhají vystřelit. Já moc dobře vím, že ty mříže zmizej. Mě už nepřekvapíte. Tyhle ty prdělové, když nestínu ani vystřelit, taky nejsou nějak extra složitý, ne, ale nebezpečný. Tady něco, jo, to byla ta pára, takže já musím zase tudy. To hrozně prodlužuje ten level, když tady musím takhle chodit. To byla žába. No tady dvě, jo. Boj za obrazem. Velký život a nemám jeho kde vzít. Já! Nic, jo. Neobjevilo se tady milion žab. Zvláštní. Až tady. Jenom dvě. Dobře. Tohle jsem nějak minule, nebo předminule sestřelil, mám takový dojem. Protože teď to nejde, nebo to bylo někde něco jiného. Minule už to taky nešlo. Jsem si říkal, že je takový zvláštní úkaz tady. Tak do toho střelím a ono to bouchlo. Možná až teď. Co když to rozbiju teď? To taky nejde. To bylo asi někde jinde. Mně se zdá, že někde jinde taková věc nebyla. Já jsem nezůstal takhle otočený, to jsem nechtěl. To zamřížovaný, doufám, že už to nevyrazej, jenom když tady u těch nových. No i to asi vyrazej. Asi ne. No jo, tak já jsem ten žábám přisuzoval větší nebezpečnost, než byla. Jsem myslel, že oni na mě skočí i takhle, když jsem tady dole. Třeba tady za rohem. A ona je tam nahoře, takže skočí přes ten roh a ona neskočí.
Ona to normálně obejde spodem. Jenom kdybych byl nahoře, tak skočí nahoru. Takže to není zase úplně tak nebezpečný, jak jsem si myslel. Tak a teďka snad už poslední cesta. Něco se tady někde stalo. Já to věděl, to je úplně jasný, že budete líst. Že jste tak tupí, že než vylezete, tak už je po vás. Já mám taky celozlatý, no to je právě ono, já mám zlatý náboje maximální. To bych někdy potřeboval zjistit, jestli opravdu... Tyhle ty náboje jsou lepší než... Čtveřitý. Než... Ale... Ale ne zlatý. To si jen tak nezjistím. Jen tak pocitově. Žába do zad, to víš, že jo. By se ti líbilo. Jo, oheň do ksichtu. To už bylo lepší. Nebudu tady používat dynamit. Určitě ho budu potřebovat, ten jeden. Tak, na takovýhle akce jsou lepší ty štyrkový zbraně. A to tušil, ale rychlá kadence zachrání situaci. Ještě že umřel. Kdyby neumřel, ještě do něj stačila jedna rána, tak to by se sakra zkomplikovalo. Mám plnou životnost. Ale ani nemrknu a budu mít nula. To je úplně normální tady v té hře. Jenže nemrknou oni. No a teďka už konečně tady exit, ne? Ha. Mě chtěl ohrozit nějakou střelou. Ani nevědějí, co se stalo, už je po nich. Ucpala cesta. To ne, to už trošku jako ohrozil. No ještě druhej. Jenže na mě nemá. Co je to? Jsem zpátky. Exit. No konečně, tak. 95 jsem toho vyzbíral, dobře. Další svět? Vypadá to, že další svět. Počítač si kupuje život. A já mám 900 korun, to je docela dost. A já si musím koupit rychlost za 200 pade, pane bože, proč? Já nechci. Já chci životy, životnost. A nebo bych si mohl koupit dva životy. Jeden život. To je otázka. Mám si kupovat víc životů? A nebo si spíš vylepšovat? Protože teďka, abych si koupil vylepšení životnosti, tak bych musel si koupit tady to. Rychlost za 200 pade. Potom skill za 300. To bylo 500 pade. A potom bych si vylepšil životnost. A nejlepší koupit si tady život. Já si ho koupím, ať budu mít hodně životů. Tak. Potom si koupím tady rychlost, potom si už nekoupím nic, protože skill stojí 3 kila. On máš nějaký prachy, když si koupil za 500. No za 500 to. Život. No, tak on si musí tady vylepšit buď zbraň, anebo mozek. On stejně rychle chcípne, tak já mu vylepším mozek. Už nemá na skill, ale mohl by si koupit zbraň, ale zbraň mu je na nic. Ale já mu ji koupím, protože jsem ji stejně musel koupit, jinak bych nemohl koupit skill, tak tady už nemá. Svět 3. Ježiš, díry, ty nemám rád, kordy se z nich střílí.
Ale minule jsem mě ani nezranili, jsem se dokázal vyklíčkovat. A tady budou ruce, sakra. Tady budou ruce. Jo, a tohle je tohle. Já si musím sebrat toto. Jinak po každý se odevře jiná lávka, zase se zavře a z každý vyleze ruka. Radši pryč. Přežij to. Ruka, která střílí. No, to jsem neviděl. Nevadí, zabijeme lebzy. Pozbírám trošku. Ještě zabiju tady toho házeče, který ho teda zabít nemusím, ale jenom tak prosichro, ježíš, to je tak hezký, tam bych se chtěl dostat. To bych musel vědět jak, že jo. Jsem nečekal, že tady bude ruka teda, úplně. A asi mě vyléčí. Tak, když, dokud je ještě naživu. To mě zajímalo, co by se stalo, když si vyměním ty speciálky a on by umřel. Jestli by mi zůstaly ty lékárničky. To by byl průšvih. Pryč. Radši pryč. Oni ho nezranili. Nějaký klíčkař. Ne klikář, ale klíčkař, že to vyklíčkoval. A jich bude ještě víc, já to moc dobře vím. A nesmím se zase tolik bát, protože kdyby to byl normální svět, tak by toho využívali, ale je to počítačová hra, takže úplně jedno, jestli se bojím nebo ne. A tady ta otočená věc, když ji odprásknu, tak se něco stane. Teď nevím co. Se jako někam schovám. Asi sem. To odprásknu. A jestli umřu, tady bych hodil dynamit pro jistotu. Jo, asi to bylo chytrý. Mapa. Mě úplně nezajímá, ale co když se teďka odevřel ten bonus? Se tam půjdu podívat. Protože tohle byla taková tajná věc, co jsem udělal. Tady taky, že svítí tohle, to by třeba mělo zasnout, aby se tady odevřelo. Neodevřelo se to. Krucinál. Co když tady sestřelím nějakou sochu? Ne. Tak, můžu pokračovat. Kam to střílím, sakra? On tam... A je. To jsou ty díry, které nemám rád. Sejmul jsem lebzu, ani nevěděla jak. Tady bude zase házeč, to je naprosto jasný, že jo? No jo, už je po něm. Ježíš, to už je tady, ty díry. To nechci. Prči, tak zase se musím podívat, kam mám jít. Sem, no to je pěkně blbý. Teď by se mi hodila speciálka štít, 5-sekundový. A tak ta by se mi taky hodila na posledního bose. Si budu příště, jestli to nedohraju, mám 9 životů. Tak bych příště si vzal parťáka, který nebude mít lékárničku, ale bude mít ten štít, jestli to vůbec jde. To bych pak prolít raz, dva. Já žiju. A to proběh, a to proběh, a to proběh. Tady jsou nějaký bonusy. Který ku podivu teďka nepotřebuju. To je zázrak. Ale za chvíli asi budu. To je jedno, jestli je budu potřebovat, protože on mě si stejně sežere. To si tady radši nechám. Počkat, když už je to tady a on to nechce, tak já si to seberu, jestli mi to dá body. Mi to nedá body ani. Tak příště to tam nechám.
když to nebudu potřebovat. Když si to eventuálně mohu vzít. Nemůžu tohle rozbít. Jau. No, teď jsem si to mohu vzít. Se s váma nebudu párat. Teď jsem to mohu vzít. Oni by se frýzli. Všechno frýzne. No, a nic. No, tak zbytečně vyhozený dynamit. Tady jsem nikdy nepřišel na to, jak se k tomuhle dostat. Když si tohle vemu, tak tam se objeví toto. Tenhle mi zmizí. Možná jsem k němu měl... Tady jsou totiž tři cesty a já k němu chodím furt tudy. Kdybych šel třeba tudy, tak by ten klíč třeba nezmizel. A to bude nejspíš ten trik. A tady by se objevil most. To je tak, když chodím furt stejně. Aspoň si to myslím, že chodím furt stejně, já to nevím. No, teďka nevím, jestli jsem bral spodní nebo horní, tak já jsem horní. Minule jsem bral spodní. Jsem šel někam dolů. Já jsem chtěl tam dolů, tam něco bylo. Oni to všechno vyžere. No, zase jsem mimo těch upgradeů. Už mám čtvercový střely. Čtvercový, čtveritý, to je takový blbý slovo. Čtyřkový střely. To je asi nejlepší. No, jak jsem jít skoro maximálně, kdybych tamhle to vyžeral, jenže bych musel vědět, jak se tam dostat. Ruka vlídla, chcípla, ani nevěděla. Může ruka vůbec vědět, když nemá mozek? Už je zase skoro mrtvej. Tady stojí v přední linii, úplně dobrovolně. Ale tohle není exit ještě úplně, ne? Nebo je? Vypadá to, že? Hm? Ty jo, jenom 65 jsem toho vyzbíral. 65%. A nejhorší, že mi to ještě ukážou, tamhle ty upgradey jsou, ale nemůžeš si vzít. Jo, tak tady jsem nějak dělal ten trik, že musím projít všechny slepý chodby a pak se něco stane. Tohle se potom odevře, ale... Jau. Jau, jau, jau. A já už si nemůžu změnit speciálku, abych se vyléčil, ano. Jo, tak to je ta slepá chodba. Tím projdu. Projdu druhou slepou chodbou. Bych se mohl takhle vrátit, ale to bych tím neprošel. Tady se objeví, že jo? Tak. No ale to nebude ono, sakra. Nebo bude? Tady objeví asi tohle teleport. Nevím, jestli je to tajná chodba nebo normální chodba. A je, je. Hnízda. Tohle nejsou tak zlí, když je dost prostoru. No. Čtyřkový střely. Jo, tady vlastně tady je... Teleport zpátky, to je ta měnící se ta socha. A já jsem do toho hned vlez, místo abych to zkoušel dál. Takže tentokrát to zkusím dál. A chci tady životy. A stačila by mi taky docela životnost. Vůbec bych se nezlobil, kdyby tady nějaká byla. Jak to, že já nestřílím nakonec teďka, sakra? Jsem byl zvyklý, že... Jo, z prostředka střelím nakonec. Aha, takže přece to mám omezený. Tady jsem nebyl teda, nikdy. To je kadence, že nemůžou. Tak tohle už je horší. Tohle už je horší. Dobrý,
Kolik vás tady je, sakra? Tady na to nechci šlapat, to bude možná taky teleport. A nebo se tam objeví cesta a já se nejdřív půjdu podívat sem. O, co je? Proč? Počkej. Oni mi to vyžrali. Ne. Já jsem měl jít nejdřív sem. Asi. A pak sem. Ach jo, takovýho pokladu. No tak příště to budu vědět, no, až to budu... až zkazím 9 životů zase. A budu to hrát znovu. Pane bože. Ježíši Maria, takový poklady tam byly. No, tady něco je. Co je tady? Tady něco. Tady je smrt, no. Už to začíná. A nebože. Tak místo, abych měl poklady, tak jsem dostal smrt. A za všechno může jenom on. To jenom proto. Neobjevilo se to tady zpátky. To jenom proto, že umřel a já jsem se nemohl kvůli němu vyléčit. Upgrade zbraně. A tohle už mi nesmizí. Tady bylo za brouka. Nějaký zapomenutej, tam nemůžu jít nahoru, jo. To vypadá jako cesta, kam mám jít. Jo. Protože to je cesta, kam mám jít. Telefon jsem sebral. Tak mi odevřete, ne? Co je? Nebude tohle teleport zpátky? Hej. No to byla pěkná past. Co to tady na mě zkoušejí? Exit open? No dobrý, jo. No. Já jsem někde úplně, kde jsem vůbec už půl hodiny jsem někde, kde jsem nebyl vůbec minule. Zapomněl, že se to roztříští. Tak jdu do Ačka, no. Asi to nejhorší. Ale ty poklady tam byly. Já jsem se bál, že když vlezu do toho čtverečku napravo, že mě to teleportne, ono mě to teleportlo právě tam úplně jinde. Tak, on si koupí život. Já si koupím... Kolik mám? 155, no to je vejvar. Koupím nějakou životnost. On má 0, takže si nekoupí nic. Svět 3, level 3. Už se to blíží. Tak, tady bude asi nějaký nový nepřítel, to se mi ale vůbec nelíbí. Akor ještě, když nevím ani jaký, jo, tenhle. Ten golem. Nebo co to je? Určitě tohle se mi nelíbí, když svítí, jak se tady něco objeví. Já to tady můžu zničit. Je mi to k něčemu. On to tady hezky zničil, takticky. Že by mi to k něčemu bylo, to se úplně říct nedá. Možná mi to odevřelo nějaký tajný chodby, no to jsem viděl, že to na mě letí, ale už jsem neměl sílu uhnout, no tak tohle bylo horší. Teď jsem je zmrazil. Jo, tady už začínají normální lidi. Ale já se vyléčím. Tak. Ještě. Akorát mi to spotřebovává ty dynamity. Nebo ten ukazatel.
A já ty dynamity možná budu potřebovat nutně u hlavního bose. Ježiš, ono se to nezavřelo. Jsem si říkal, že jsem ho tak krásně zabil. A on vylez za dalším. Ježiš Maria, musíme mu tohle. Se dál. Musí tohle to, co je blíž. No, to toho vím. Tady jsou podlaha, kolečka, kruhy. Za chvíli mě to teleportne a budu na čtvercích. No, za chvíli. Jsem stříhl blbě, doprči, co mi to zahlo. No, člověk si mi říká, už to mám za sebou. Jo. Jo, to budu mít brzo za sebou. A on mě vyléč. Ty vrata, ta není dobrý s těma dynamitama. Takhle plejtvát. Už mám jenom dva. Jak zabiju toho bose hlavního, jestli se tam dostanu? To nevím. Bez dynamitu, asi si je budu muset koupit. A nejhorší je, že člověk se tady takhle snaží. A za chvíli to půjde úplně znova zase. Už jsem dlouho nesebral žádný život. Ježíš, on zařval. Zabili aspoň? On nezabil. No, tak aspoň užitečná smrt. Pojď nahoru, ať tě můžu sejmout, tak. Tady se objeví samozřejmě, to je mi naprosto jasný. Takový nenápadný prostor. No, čtyřkový střely, ty mají svoje výhody. Jau. Už mám zase půlku. Takže by se tady hlavně v tom... Tady nějak zapomínají mi tady dávat lékárny. Tady mě nemůžete trefit, střílíte do zdi. To je hezká spravedlnost, takhle se mi to líbí. Tak. Tohle už se mi nelíbí, tady bude nějaká past. Já myslel, že až to seberu, a ne hned. Je to tohle, tak to už si vzpomínám trošku. Tady bylo takovýhle kapsy. To nezmizlo. Jak to? To mělo zmiznout, ne? A už je konec. Fuj, jsem nečekal, že se tomu vyhnu. Konec? Tak já jsem neopakoval. Tam byla ta podlaha. Kroužky na podlaze. Vím, že jsem předtím chodil asi dvakrát nebo třikrát dokola, vždycky tam byla jiná podlaha. Tak možná jsem šel rovnou po té hlavní. No. Takže poslední level z tohohle třetího světa. Taky by mě mohli vyléčit. Jako... Jo, tady jsou ty činky. Jsem si říkal, že jsou docela hodní. Že nic nedělají. Akorát, že jsou rychlí, no. Fuj. Tohle by se mi hodilo. Speciálky. Tři. Tři dynamity. Tady ten volný prostor. Nevím. Jako dobrý je to... dobrý, tohle není dobrý. To je přímo špatný. No a nezbyde mi nic jiného. Tam je spawner, ne? Nebo co to je? Ne, není. Fuj. Jediný štěstí bylo, že se nerozhodli střílet. Lebky jsou nahoře. Teď
teďka tady tu lebku potkám. A nejenom jednu. To bych chtěl dynamit. Sakra, co to dělá je. Zabije to takhle, když je nevidím. Zabije. Tohle byl sice štít, ale dobrý. Životnost. Ňami. Tak štít mi měl pomoct asi s lebkama, já jsem to využil na chůzi po bezpečném území. A tady se něco spavnulo. Lebza. Jsem tam sice mohl nechat, ale... Proč je tady tohle? Aha, abych na to šláp a vylez tady příšerák. Já si tady chodím neohroženě a mám nula životnosti. Nic jsem sebral. Nic jsem sebral tam to žrádlo. To mi asi z té nuly udělalo 0,1. Ne. Tady se bude něco spawnovat někde. Nebude. Nebude. Bojím se, že vylítne činka. No, tohle ještě horší, protože tohle dokonce střílí. Činka mám dojem, že ne. Takováhle spravedlnost se mi líbí proti počítači, že já do něj můžu střílet a on do mě ne. Jen pojďte na porážku. Tak. Ono mi to tady dá jenom prachy. Abych potřeboval životnost. A upgrade zbraně by se mi taky hodilo a 3 životy. Ještě se tady něco objeví. Já vím, že jo. Žiju. Hej. Červy. Já se ještě podívám zpátky, protože tam jsem něco viděl, že jsem tam chtěl jít. Ne. Tady. Jak to, že tam nemůžu? Kurňa. Puste mě tam. Jsem někde neudělal něco, co po mně chtěli. A co teď? No, taky ne. Já mám jeden dynamit, no tak to není dobrý. Hele, 2 upgrady zbraní. Já budu mít maximálky. Ohoho! Mám maximální střely, tak teďka, když se budu upgrade, tak nevím, co se stane. Asi nic. Ne. Teď bych to musel proběhnout, no já už jsem to promeškal. Protože já je musím zabít. Oni odsaď vylezou, odevřou dveře. Zabiju je a musím rychle proběhnout dovnitř. Jenže jsem to nestihl, takže smůla. A tady jsem to stihl. No, jestli mi to stálo za ten život. Myslím, že ne. Jsem si bral nějaký klíče, tak se odevřelo tohle dole. Dostal jsem 100 a upgrade. Takže já už mám maximum. Takže kvůli 100 jsem ztratil život, no. A chtěl jsem to aspoň vyzkoušet. A tady k tomu se nedostanu. A tady bych měl co? Taky 100 upgrade a prachy. No, takže by se vyplatilo nejvíc asi tady to. To prostřední. No, ježišmarja. Teleport. Já jsem to jenom tak zkusil. Jestli náhodou to něco neudělá, ono to udělalo. To se mi nelíbí, jak ono to tady zabliká. A taky nebudu chodit do žádných dveří, protože to chci nejdřív vyžrat. Vlastně mě to zase někam teleportne. No, tohle se mi líbí. Tohle je killčo. Lékárna, ano, tu jsem si měl vzít, než jsem umřel. Upgrade zbraní, který zase nepotřebuju. Už jsem vyupgradovaný. Ježiš,
To byl teleport, já nechtěl, tam chtěl ještě žrát, a už to nejde zase. Tam člověk neví, na co nesmí šlápnout. Ale dobrý, takže jsem objevil další věc. Jo. Tady na to se zase nedostanu, to jsem nezjistil jak. Jak se tam dostat, tady jsem akorát zjistil, že něco sestřelím a oni se mi tady objeví další nepřátelé. A to je celý ten bonus toho sestřelení. A nebo seberu klíč teda. Nebo co to bylo, už nevím. Jo, 870 korun, jsem bohatý. Jsem tady zničil nějaký prostřední, mám dojem. Já jsem asi nezničil nic. Jsem se tady objevil ty prachy, nebo ty klíče, ale teďka jsem žádný nesebral. Já nevím, co se to tady děje. Kde se tady vzali, proč se tady vzali. Jo, teď, no. A teď, když to seberu, tak se tady objeví nepřátelé akorát. A žádný bonusy mi to nedá. Mám to brát. Sám to asi vykašlu. Ještě by mě zabili. Nejedu dál. Oni na to šlápnou. Dobrý. Velký prostranství. Tady bude asi nějaký teleport, abych se dostal tam na ty bonusy všechny. Takže ten teleport tak asi nezískám nikde. Tam mě trefí, jasně. Tam se taky nedostanu jen tak. Fuj. Už bych se sem mohl dostat. Myslím, že minule jsem se sem dostal. Ne, nic. Nikde nic. Jenom tady exit, jo. No. Tady je exit. Sem se nedostanu. Mohl bych sebrat tenhle klíč, jenže to mi tady naspavnuje nepřátelé. Akorát mě zabije, já mám polovinu, takže já to nebudu dělat. Level complete. No, bylo tam toho hodně na sbírání, ale kdybych se dostal tady na ten prostředek, tam bych si nažral. Kolik mám peněz? 600. Takže mám si koupit život? Já bych si spíš koupil speciálky. Se kupuje asi takhle, za 150. Ale to si můžu koupit, já nevím. Kdykoliv pozdějiš. Bych si radši koupil tu životnost? Asi jo. Jdu dál. Co tenhle, nemá 110? Může si koupit nic. Oh. Tak, poslední svět, první level. 4 levely nás čekají. Respektive 3 a poslední je boss. Aspoň to tak vypadalo. Takže stoky. Tady mi to celkem šlo, že uvidíme, jestli mi to zase půjde. Ale tady se mi něco nelíbilo. Nějaký nepřítel. Mám takový dojem. Roboti. Klíč. Aha. Samozřejmě skáče přes všechno. To je teda ten, co se mi nelíbil. No tak to kolega zhebne hned, to je jasný. Tudy jsem rozhodně nešel. Tamhle klíč.
půjdu za klíčem. Tady byly zase nějaký brouci. Ježíš, tady jsou tady ty věci, které nejdou zničit jenom dynamitem. A když zajdou za obraz, tak možná mě to neohrozí. A tohle nebyl chytrý tah. Pryč. Dobrý, dobrý. Cíplo to. Mám lepší střely, než jsem měl dřív. Tak vypustím to tady, ale tady šlo jít ještě nahoru, jak to koukám. A tady trochu čeknu, jestli tady nebude třeba... Já jediný, co teďka potřebuju, tak jsou dynamity. Já všechno mám jinak. Už nepotřebuju ani upgradey. O, tyhle lítající lebky, ty jsou hrozný. Ještě ke všemu střílej. Já jdu někudy jinudy, sakra. Teď se tady něco odevře. Prosto jasný, on zařval. Tak tam byl asi nějaký bonus jenom dole. Tam, kde jsem to vypustil. Tak já se tam ještě jdu podívat. Když už jsem tady. Doufám, že mě tady něco nezavraždí. Zavraždí! Kde to sakra bylo? Ono mě to tady zamklo. Nebo ne? Asi jo. Tak už se tam nepodívám. Jsem zbytečně vypustil vodu. Ten byl nějaký bonus a tam nešel. No, protože já nic nepotřebuju, že jo? Tady to nevím, jak se tohle mám zbavit asi. Nebo že bych to měl proběhnout. To asi neproběhnu. Já to můžu odstřelit, ale... se mi asi vrátí jako bumerang. Navíc, když tam dám všechny, když také odprásknu všechny dynamitem, no, lepší než... Já mám se respawnul nahoře, jo. Štít? Ano, to se mi líbí, štít. Tak, štít mi tentokrát dost pomohl. Škoda, že si nemůžu koupit jako druhou speciálku štít, to bych si koupil a všechno bych s tím vymakal. Vyřešil vlastně. Je hlavního bose možná, aspoň tu jeho první fázi. Nevím, jaký má fáze další. A tohle jsou naváděčky, no to vypadá, že nejsou, ale jsou. Jsem taky časem zjistil. Tady nic. Tady nic. Tady něco, ale už jo. Zebnu. Jsou dva, taky pohebali. Jo, tohle jsem otočil. Ten ventil. Minule jsem ho otočil úplně náhodou, omylem. Tahle díra se mi vůbec nelíbí, jakože by z ní něco mělo líst, ale myslím, že ne. No, je tady exit. Takže to by byl první level, ten byl rychlej. Druhý, pak ještě jeden a jsme tam. Tak, co pak bude zase tady za triky? Lebza. Druhá lebza. Kolik těch lebes tam je? To asi nebude správný skloňování, lebza bez lebes. Kolik těch lebs? Lebs tam je, taky divný, ale asi správný. A potkaní jsou noví. Jsou tvrdý. Tak, co pak máme tady? Něco tam bouklo. Nevím, co to bylo. A páka. To už jsem otočil, takže jsem něco někde vypustil, takže už tam můžu. Tohle asi tady. A tam nemůžu. Jo, já musím sem, aha. Tak,
tady někdo půjde, jo, jenom potkaníci, tak to je v pohodě. Tady to bude horší, zase jenom potkaní. Z obou stran. A tady mám zlatý diamant. Za kolik? Mám 75. Za 2 kila. Normální diamant je za kilo. Lebzy nemám rád. Sakra, kam? Sem, tam, nebo tam? Sem nemůžu, tady je to zatopený. Tady mě zavřou a ugrillujou. Lebzy, že jo? Moje co takovýho. Jo, tady jsou ty čudly. Musím přepnout čudly. Teďka už to přepnout nemůžu, dokud nedojdu někam. Jaký zmatený. Nevím. Každopádně tamhle dole vidím něco, co chci sežrat. Tohle si tady nechám. Ale říkám, že si to nechám. Tamhle je to taky zatopený, tak tam taky nemůžu vlevo. Kurňa. Další připravená lebza, oni se na něco připravujou. Teďka tohle už chci. A další. Ajajajajaj. I tamhle je to furt zatopený. Já myslel, že to tady tím mám nějak vytopit. Jsou všechny zmáčklí dolů. Musím se asi udělat nějak jinak. Tak. Aha, teďka už sem nemůžu vůbec. Tak to byl možná nějaký bonus. Sem můžu. Pěkně mě zranil, to zase jo. To mě trefí lebza. Ubere mi skoro polovinu životnosti. A když se to tak veme, tak ty nepřátelé vlastně nemají jiný útok od začátku. Pořád jenom střílejí něco. Nemůžou to střílet extra rychle. To by bylo nehratelné. Tak jediný, co dělají, že vypadají jinak, střely vypadají jinak a ubírají jenom víc a víc. Já tohle potom vyřeším. Au. No, tak to není dobrý. Jedna rána, jsem tuhej. Mám 9 životů. Co tohleto? Tady se objeví to dělo, že jo? Je to naprosto jasný. Uf, neobjevilo, jo? Jak to možný? Objevilo se jinde. Což na to vlezu a dá, šoupne mě to do nějakého teleportu. Kde by byla životnost, to bych to chtěl moc. Tak. Lebzy. Oni to stejně, tyvado, tak to bylo těsný. Že mě to pustilo, jak jsem střílel, jak jsem se nemohl hejbat. Mě to nepustilo. Exit. Tak, a teď je poslední normální level. Pak bude boss. Tak co na to zvědavý. Takže co já si koupím? Já tady mám plno dynamitu, takže to je dobrý. Takže já si koupím samozřejmě životnost. Nic jiného ani nemůžu. Můžu si koupit skill, ale to je mi na nic. Tak, kolega má nula, ten si nekoupí nic.
mi zase bude brát všechny životy, které tady... Ještě můžou tady být životy, ale v tom posledním levelu tam není snad vůbec nic na sbírání. Maximálně ta klíče. Tady se něco objeví, tady jsou divný zdi, se mi vůbec nelíbí. Jo, to je tenhle speciální level, já nemůžu sem, já musím vždycky zabít to patro. Máme tady tanky. A až to patro zabiju a zničím to tam všechno, tak teprve se to tady vypne a můžu jít nahoru. Tam nějaká díra, tam nejdu. Nahoře. Z toho něco poleze, no jo. Ještě? Už ne. Tamhle. Tak vylez. Tak ještě. Čekám na tebe, tak dělej, proboha. Doba taky. Co je? Já jsem nechtěl dynamit, pane bože. Teď já na to musím nějak šlápnout nebo něco. Tady nevím přesně, jak jsem to udělal, jsem na to nějak šláp. Nebo jsem to sestřelil. Oho. Tak tady to přeměním na štyrku a můžu jít. Jaj! Jak to, že on ještě žije? Má nula taky, no, tak už dlouho žít nebude. Co vyleze tady? Z jedné strany tank, z druhé strany robotci, tohle zničím. Tak, nebude tady nějaký bonus. Můžu jít do dalšího patra. Tohle mě trošku překvapilo. Vždyť ho tam viděl každý. Jo, ze země bude vyjíždět tank, ale na mě si stejně nepřijde. Na mě si přijde malinký robůtek, úplně trapnej, protože střílí tak blbý střely, který nejsou mezi těma mejma vůbec vidět. Ještě někdo? To jsou nějaký dalekonosní koule. Ještě oni tam mají spawner, no. Jsou tam pořádají party spawnovací. To nebylo dobrý. Fuj. Zvlácem to. Zničím to. Předělám tady kódy. 2, 3, 4, 1. Já vždycky zapomenu, že i potom se může něco dít. Si vždycky myslím, že to tady vyřeším a jdu zpátky v klidu a ono prdlajs. Slyšel jsem, že to bouchlo. A porážku hezky, teď mě tady oklíčej. Sakra, těch je tam docela dost. Tři na jednou, v jednom. No a docela dobrý. Docela lehký to bylo. Cíplo to? Jo. Ten ještě žije určitě. Už ne. Hejte, jako já ještě nejsem na vaší úrovni, tak co tady do mě šijete? Tak, co pak budeme mít tady? Zase nějaký tanky, už mě nevyděsíte tankama, ještě kor takhle, když uteču. Tak, hezky se nechte zabít. Takhle trošku mimo úrovňově. Sakra, tam si říkal, že by to bylo nějaký rychlý. Fuj. Hezky jsem ho naklepal. Tohle přestalo pumpovat. Teď se ještě něco objeví, určitě, že jo. Jo, tady je generátor, ten mám zničit. Jak to, že teďka nejde zničit? Musím zničit nejdřív dělo? Nebo všechno?
Já nerad střílím nahoru. Já musím nejdřív zničit tohle zase. Jo, to mě to tady učí na toho bose, protože tam taky musím zničit nejdřív tady ty věže. A pak teprve generátor. Já mám ještě tady víc. Jsou tady čtyři. A teď generátor. Tak. A můžu jít do exitu. A jsem u bose. Tady bych potřeboval ten štít. Tak jsem na to zvědavý, jak teďka dopadnu. Dynamit nějaký mám, mám 10 životů. Jak to tady teda bylo? Byly tady i normální nepřátelé? Vypadá to, že jo. Zřejmě nějaká nějaký dělo. Tak. Robůtek. Ne jeden. Co tam čeká? Lululu. Tak jsem je zamet a on tam hned vylí další. Málem na mě skočil. Já tady furt běhám s nulovou životností a to už se nezlepší, protože tady si nikdy nemůžu nijak vylepšit. Tohle zničit nejde, tady už se dají zničit jenom ty hlavní věci. Tady trošku vykuchám. Aby mě tady nic neohrožovalo. Tady už to je? No, není. No tak já to tady opravdu vykuchám. Parchant, on do mě najede. No tak, co byste mu řekli? Takhle se snad bojuje. Přijíždění lidí. Kde to kdy viděl? Spawner rozmizel. Jo, to je ono. Tak to je to, s čím mám problém. No, teda když půjdu sem, tak tady mě zase zabijou. Zničil spawner a nic mě nezabije, tak. Tak budou taky ty koule, že jo, no. Takže to je dvakrát. Tom bych řekl. Tady to nemůžu projít. A tady to taky nemůžu projít, takže musím zničit ty generátory tam. A to se dělá dost blbě, když na mě lítají ty koule. Kdybych měl štít, tak se ho aktivuju, vlítnu tam. Vymalováno. Použiju 4 štíty, vůbec mě to nic neudělá. Ale takhle. Zničím. No. A čemu jsem si pomohl? Ani nevím, kam mám jít. Jo. Ty tam nic nebylo. Nebo jsem to neviděl. Žádný ten not. Budu do nekonečna zabíjet koule. Jo, tam není not, mám takový dojem. Tam mám zničit jenom ten generátor. Nebo ne? Do prčic! Jsem to chtěl udělat tím dynamitem. Krucinál, já jsem tady v pasti. Umačkám k smrti.
Tak, musím zničit ten generátor. No to nakonec nebude tak těžký, ale jenom já z toho dělám kovbojku. Uf. Tak co je tady zatím? No tady něco normálního. Jo, normální tank. Normální koule! Tohle bylo ale horší, tyhle ty dva na stranách jsem zabil. Ale tady ty, tyhle boční, ty byly horší. Ale taky jsem měl předtím horší zbraň. Protože ten generátor jde zničit jenom ze spoda, taky to je taky. Ale nevadí, já nejdřív jdu zničit tamten. Ten na straně, když už vím jak na to. Na extra taktika, ale tady je taky dobrý, že já můžu střílet ty 4 střely. Když to tam, z boku, tak tam mi to bere jenom 3. Tak, fuj. Ani si to neškrtlo, jenže tady si to škrtne. Jo, tady bude ještě nějaký tank. No jo. Nechte mě. Musím rychle střílet. Když mi to tady blokuje tuhle tutu. Jak to, že to nebouchlo, když jsem tam byl do prčic? Jak to, že to nebouchlo? Jak to? Bych to udělal přes ten dynamit tam hodit. Je to chcel načasovat úplně extrémně. No srdce. Tak já tam zkusím prostě vlítnout a rovnou to rozstřílet. Žádný jako levopičárny. 7 životů, to ještě na nějaký pokusy vystačí, ale moc ne teda. Jedna, dva. Dobrý. Tady sbírám rození kolegy k ničemu, protože už tam není. Se tam jdu podívat, jak to tam vypadá. Musel jsem se prostě nechat zabít. Ale ono tady žije ještě koule. Robutek. Konečně někdo normální zase. Tam bude určitě víc. Určitě nějaký tanky vjedou. Ne, tohle už je ten druhý, ale tady z té strany to bude lepší. Protože tady mám čtvercový už zase. Všechny 4 střely tady lítají. Jdu na to. Jak to? A bouchlo to. Myslím, že to bouchlo. Takže když půjdu teďka... Ale tady už je to zadřený a tady to ještě pumpuje. Tak to asi nebouchlo. Ale počkat, tady to silový pole. Už je nějaký stmavlý. Já to můžu vzít tudy. Nemůžu. Tak já se podívám, jestli tady tyhle, ty životy mi takhle dojdou. To bylo možná v prostředku? Nebyl to tenhle krajní? Já nevím. To bouchlo, nebo to nebouchlo? Bouchlo. A byl to tenhle. Dobře, teď by se měli obejít nějaký robuci. Tak. Dobrý, takže tohle jsem zničil. Co teď? 5 životů, jo? Jsem dostal života za něco asi. Mám dojem, že jsem měl 4. Co bude tady? Já nechci už nic. Tam nemůžu. Já se bojím. Ne, to bude nějaký teleport. Krucinál.
A je. Já tady ještě zařvu. Co to je? Normální. Vždyť to... Počkat, zkusím na to nějakou taktiku. Ne, tady už má skoro polovinu životnosti. Jo, na to půjde taktika. Takhle mě nezabije. Vždycky, když vystřelí ty. Au. Nebo to prostě udělat takhle. Kdybych měl ještě dva životy, bych to mohl udělat takhle nahrubo. Ale jo, ono to bude. Už je skoro po něm. Krucinál. A jo, a je po něm? Je po něm. Sejmul jsem ho. Ježišmarja, on ještě žije. Co to je? No tak to už nedám. No co? Jsou normální? No, takže to vidím ještě na jednu hru. A tohle je mnohem tvrdší. Ještě ho netrefím. To se mi snad zdá. Takže já to budu hrát ještě. On má tři fáze. Nejdřív zničit generátory, potom zničit jeho a pak zničit jeho. No, tak tu první fázi jsem promeškal, protože jsem se nechal zabíjet, tak jsem chodil furt... Tam jsem ztratil zbytečný životy. Stačilo chodit furt dokola a v pravý čas střílet do něj. A teďka to chtělo podobnou taktiku, akorát se vyhýbat těm laserům. A byl i tvrdší. Takže zase příště, no. Už jsem myslel, že ho mám, když bouknul a prd. Tak čau.